Čau, dojeli jsme do Guadalestu. Dnešní video bude tady z té vesnice, která se jmenuje Guadalest. A sotva jsme dojeli, tak já tomu nevěřím normálně. Je leden, jo, je teda kolik? 20 stupňů. Ale tady je plné parkoviště, my nemáme kde zaparkovat. Chlap nám prodal lístek, tady je to super, stojí 2 eura jenom na celý den. Ale jako kde zaparkuju, to teda fakt nevím, všecko je to tady úplně napráskaný, jo. A v lednu, kdo by to věřil, jo, že tolik lidí sjíždí tady v tom, jako v tomto ročním období, že tady bude tolik lidí, to bych nečekala, jo. Takže vám něco k tomu řeknu. Guadalest je vesnice, která patří mezi 10 nejhezčích míst ve Španělsku. Tak ano, tak proto je tady tolik lidí, ale přece jenom je ten leden, že? A já vás provedu po té vesničce trošku, podíváme se na věci, které by vás mohly eventuálně zajímat a co je tady hezkého, protože ona, ta vesnička je fakt hodně hezká a malebná, ale doufám, že zaparkujeme. Tak jsme konečně zaparkovali po 10 minutách objíždění a hrůzy. Poslal nás úplně na jiné parkoviště. Tak tady to vezmu z toho spodního parkoviště. Výhledy jsou hezký. Vidí, asi nedělají nic jiného, než cestují. Tak hurá, hurá, hurá. Můžeme vyrazit na procházku. Dnes s námi jela i naše Koko. Koki, představ se, to je naše Koko. Takže správně se to jmenuje El Castel de Guadalest. Je to středověká vesnička, ale je stará, protože ten původní hrad, co je nahoře, tak je z 11. století a postavili ho muslimové. A ta skála má 500 metrů. Pak je tady obrovské množství muzeí. Prej nejvíc muzeí na osobu ve světě nebo na druhém místě. Takže díky tomu, že nás poslal na spodní parkoviště, tak to musíme tady vyšlápnout. Teď tady dokonce vedle šli Maďaři. Maďarů je tady. Tak, už jsme nahoře. Můžeme se začít dívat po Guadalestu. Takže taková dominanta Guadalestu je tam ta věžička. A nahoře je ta bývalá tvrz. Jen vylezete z auta a už narazíte hned na první muzeum. Tady mají taky lavadéro. Vidíte, je tady hodně lidí. Tak, co to je za muzeum? Mikrochigante. Takže to jsou nějaký mini věcičky, co tady mají. Muzeum miniaturas. Tady se nacházíme už v malých uličkách. Tak, atmosféra je příjemná, počasí je taky příjemné. Voní to tady jídlem. Tak, tam je zase další muzeum. A tady, jestli vás zajímá, za kolik se tady dá najít, vlastně na takovém hodně, hodně turistickém místě. Myslím si, že je to cena dobrá, 14,50. A jsou v tom dva chody. A to znamená první chod a druhý chod. A ještě je k tomu desert nebo káva. A jeden nápoj, jo, to není špatné, ta 14,50. Tady je další hned, další hospodka, tady nemají cenu. Suvenýry z
spousta obchodů ze suvenýrů. Protože je to turistické místo, tak sem přijedou lidi a chcou si určitě něco odvést. Hodně se tady prodává, tady je hodně tím známá, ten známý ten Guadalest, tady ta keramika, to je ručně malovaná keramika. Tady ten talíř třeba stojí 19 euro. Tady tohle je na vajíčka, naplněná vajíčka, stojí 12 euro. Na máslo za 12 euro. Tady mají takové ptačí budky. Tady taková extravagantní motorka na fasádu domu. Doby to asi těžko. Ve vesnici žije jenom 258 stálých obyvatel a věřím, že asi všichni žijí tady z toho turistického ruchu. Obloha je krásně modrá, jako i kdyby nic, tak už jenom to počasí, jo, tady stojí za to. To mě nikdy nepřestane udivovat. Jak je pořád krásně. Tak, tady jsme v takové úzké uličce. Co tady paní prodává? Tady prodává oblečení, magnetky. Tak, pokračujeme. Já mám hrozně ráda pruhy, je tady krásná ta mísa, taková nádherná pruhovaná. To je krásná. Tady lidi furt, všichni se tady fotí, tady dole je parček pro děti. Tady to jak v Japonsku. Všichni vytahují foťáky a jedou. Je tady moc lidí. Tak a teďka jdeme na ty schody, které nás zavedou do tunelu. A tím tunelem se dostanete do starého města. Říkám, jiná cesta tam není. Tam do toho zvoní. A tady prodávají klíčenky, ukážu. S fotkou. Asi vás tam někde někdo fotí a jak vylezete, tak vám tady prodají klíčenku. Taková je dlažba tady. Tak. Stoupáme. Tohle je vchod do toho tunelu. Tady naproti. To se jmenuje La Casa Orduña. Ta je z 18. století, patřila tady místní šlechtě, která tady vládla. Vedle je kostel. Tady máme tu zvoničku takhle z první ruky, mě blízko. Tak tady tohle píšou, že je typický dům z 18. století. Tady je vstupné zdarma, jenom dobrovolné, jo? Tam sedí chlapík a má tam misku, takže je to blbé nic nedát. Takže se podívejte, jak vypadala typický dům z 18. století. Tady v Alicante.
Takže jsem chtěla do domu jít a chlapík mi říkal, že se tam nesmí fotit ani video, tak jsem venku, tak z toho nic nebude. Tady tenhle obchod, když jsem v Guadalestu, tak ho nikdy nevynechám. Ten je hrozně moc hezký, tady mají tolik krásných věcí vevnitř. Já nevím, jestli se tady může, tak to udělám tak diskrétně. Tady tohle je nádherné, to je ze dřeva, ale vím, že to vylité keramikou. Ta mistička stojí 29 euro, ale to je teda skvělý, to je nádherný. Jo, podívejte se, dřevěné. A vy vidíte, že to keramické, to fakt je nádherný. Teď se dostáváme na náměstíčko. Tady ve vesnici je dokonce lékař a je tady i škola. Autobus tady jezdí jednou denně, ale zase pro ty děcka se jezdí ten školní autobus. Takže tohle je náměstíčko. Tady naproti, to s těma hodinama, to je radnice. A čím je taky Guadalest známý, je tady tou přehradou, kterou vám teď ukážu. Ta se jmenuje přehrada Guadalest, protože tam stéká řeka, která se jmenuje Guadalest. Přehrada má pořád takovou barvu. Krásné, že? Tak, teď jsme viděli náměstíčko. A nahoře je ten hrab, který postavili ti muslimové. Víte, škola. Tak tady ty výhledy, to je něco neskutečného, že? Ta přehrada. Ta řeka Guadalest také teče do Fuentes de Algar. To je tady velice populární, takové vodopády. A tam se vybírá vstupné, lidé se tam chodí koupat. Voda je studená jak čert. Tak nevím, jo, má to jako velice dobrou pověst, ale nevím, co na tom vidí koupat se ve studeném potoku. Dívejte se, to je krásný, co? Zaslouží si to, že je to jedno z 10 nejhezčích míst ve Španělsku. Tak, tady teďka půjdeme po schodečkách dolů. Kdo jste se dívali na video určitě, tak jsem tam zmiňovala tamtu kopuli a že to je vojenská základna a ta orčeta je z druhé strany. Jo, teď zkusím je to vidět. Vidíte to?
Teda už jsem tady byla hodněkrát, ale nikdy jsem si toho nevšimla, takže my jsme teď vlastně z druhé strany, jak jsem vám ukazovala Orčetu, tak my jsme teď z druhé strany toho pohoří. Podívejte se tam bez boudu. Tam. To je sila. Ty tady mají patata z Brabas. Tam ti také. Tak asi všichni se tady dávají patata z Brabas. To nesmáte patata z Brabas, tak jak přijete do Španělska, tak si to dejte. To je taková typická, takové typické jídlo, takové tapas. Taková jedna hubka. Stojí to tak asi od 3,50 nahoru, záleží jak velká je porce, jsou to vlastně osmažené brambory, ale větší než hranolky. A je na tom taková omáčka, která je pálivá a právě proto se to jmenuje Brabas. A nebo si také můžete dát ty patata z Brabas, ale pak už to nejsou Brabas, jsou z alioli. I alioli je něco jako majonéza, ale s česnekem. Třeba máte hlad a nechcete jíst úplně oběd nebo tak, tak patata z Brabas je dobrá volba. K tomu na kaňa a za 5 euro máte po hladu. Přátelské pozdravy. Je taky taková dominanta tady toho, tady té vesnice, Guadales. To je neuvěřitelné. Moře, vzadu je moře. Tak teď jdeme dolů, tady zase je muzeum Betlému. Takové produkty, asi místní zdrojů. Tady je hodně obchodů s medem nebo s nápojema, s ovoce, co tady roste. A tady to píšou, tady mají likéry místní a zase samá keramika. Tady, když žijí z turistického ruchu, tak mají obrovskou výhodu, že v podstatě mají ten příjem zajištěn celý rok, když tam ty lidé jezdí celoročně, jak je vidět. Vidíte, jak se tolik lidí všude v parkoviště plné, jak říká, no neskutečné. Farmácia má otevřený, dnes je neděle. Tak ve všední den to tady určitě bude vypadat jinak, to je taky pravda, ale i přesto. Takže tady je to muzeum pomočení učících nástrojů. Je cukrárna, pekárna. Hola. Tady mají zákusky. A ta nehla je moc dobrý. Viděli jsme Guadalest, ukončili jsme procházku a jestli se vám Guadalest líbil a budete v Benidormu, tak se sem určitě zajďte podívat, stojí to za to, není to daleko. A mějte se fajn,
Uvidíme se u dalšího videa a budu se na vás moc těšit. A díky všem, kdo jste se přihlásili a kdo jste se nepřihlásili, prosím vás, přihláste se už. Díky moc, díky, ahoj. Thank you.